Чашка мала. Zobáček určitě. Případně třeba i tak, jo? Právě nemá zobáček. Zde. Osobrám zvlášť, tady potom si chci dát, že to bylo tam pořádno. A zobáček si dávám tady do husky. Chyba, co koupeme na pořádka? Pojďte, pojď. Zvláčko. Kuřátka. Mami. Zvláčko. Ty kdyby si koupil na kuřátka, honem. Žlutá. Thank you.